Ty řekni ho si, proč jsi dáma? Já jsem byla šťastná, že se mnou jde tentokrát Jirka, protože minule se mnou byla Berenika, tak už jsem jeden doprovod měla. Tak teď mám druhý a dobrá, pozitivní. Já jsem nejdřív se snažil dopočítat, po kolikátý sem jdu, ale jo, já jsem se těšil. A byl jsi rád, že jsi tady se mnou? Ano, a pak jsem byl potěšen, že mám Mariku. Po čtvrtý? Já nevím. Myslím, že po třetí teda. Ne, podle mě, já jsem dokonce myslel ještě víc, ale... Jo, to ne. A jednou s Vojtou? Jednou s Vojtou si pamatuju já. Nevím. Jednou s filmem určitě. A jednou, no, víckrát. To bylo naposled. Já pokládám, že to film musím. No, já doufám, že bychom rádi mluvili hlavně o našem novém filmu Hra. A to je moje představa. Určitě asi bude úplně jeliká, ale to je moje představa, ano. Co vy koukáš? Ty jsi jako odpověděl jako, jasně. Ne, já jsem chtěl říct, co si myslím, že bude téma, ale, ale nevím, já nevím. Jestli na ten náš film půjde, třeba bych se zeptal. Jestli půjde na náš film. Ty chodí do kina. Jestli chodí s Ivankou do kina. Na vztahové filmy černobílé. Hmm. Ne. Kdybych tady byla sama, tak možná trošku mít trému budu, ale vzhledem k tomu, že mám tady po boku, no. Tak ne. Já jsem taky uvolněn. No.